tady poměrně dost, takže děkuju všem, že jsme se tady fakt ještě jednou sešli. Trasa, kam pojedem, je naplánovaná, že pojedeme na Křeč, Přítež, Černovice. Uděláme si tam kratší pauzičku, jsme tam zařazeni do nějakého programu, přijdeme tam, projdeme nějakým průvodem, občerstvíme se, pojedeme zpátky do Očose. Tady hned, jak přijdeme, začíná dovednostní a rychlostní zkouška. Můžete se rovnou začít řadit. Je tam i nějaký bodový systém, takže si ho když přečtěte, aby jsme se pak tady nedohadovali, že já jsem to neudělal nebo to. Takže se s nikým dohadovat nebudem, pořadatel má vždycky pravdu. Protesty přijímáme tak a... na 500 korun a vždycky je nabítáme. Až pojedeme před tý spanělý, nikdo se nepředjíždíte, jedeme jenom rekreačně, my půjdeme s Pepou jako první, takže nechce nás někdo předjíždí. Jediný člověk, který bude předjíždět, je fotograf. Jo? Ten bude jezdit prostě zepředu dozadu podle potřeby. Toho se nedržte prostě za sebou. Zádu jsou taky nějaký pořadatelé, kdyby to někomu cíplo, myslím si, že já třeba cíplu, takže my to než tak podvezou autem, je ta možnost. Sběrnej už máme. A ptejte se, jestli ještě něco? Nějaký dotaz? Takže nastartujte a seřadíme se tam na té silnici.